8 dětí z dětského domova Krnsko nedaleko Mladé Boleslavy dostalo velký dárek. Luxusní zájezd na zápas Česko-Kanada. Jak se jelo? Dobrý den. Bylo to dobrý. Aby vám nebylo. Chtěli jet prakticky všechny děti, takže samozřejmě museli jsme prostě přilínout k tomu, kdo jak se vlastně učí, kdo jaký má školní výsledky. Na co se dneska nejvíc těšíš? Až to začne, ten hokej, ten zápas. Se těšíme celou dobu. Těším se, no. Doufám, že to bude dobrý, že vyhrajeme. Nejvíc mi překvapilo, když se zeptali, jestli Jagr hrál někdy v Kanadě. Tak teď jsem vlastně počítal ty jeho týmy, kde byl, kde nebyl a doufám, že jsem se trefil a řekl jsem, že nehrál. Bylo to výborný, nemůžu si ani stěžovat, že ta prohra, no. Ale jinak výborný zápas. Z toho celého dne, co tě zaujalo nejvíc? Zaujalo mě u to nejvíc, jakože Češi i proti Kanadě, že fest bojovali. Ten zápas, ten se mi líbil nejvíc, ale mohlo to skončit líp.